Pojďte blíž, dítě. Nebojte se otevřít mi srdce. Pojďte blíž. Nemám vám co říci. Vstoupil jsem pozdě do řehole. Budu vás moci pochopit. Matka mě nenávidí. Mé dítě, spíš matku litujte a neodsuzujte ji. Je to dobrá duše. Za nic nemůže. Kdo ji nutí? Nepřivedla mě snad na svět? Jaký je rozdíl mezi sestrami a mnou? Velký. Jak to? No tak, snažte se brát osud trpělivě. Posaďte se. Soustřeďme se chvilku oba spolu. Ne. Ne, otče. Už se nemohu modlit. Pokoušela jsem se o to, ale... Dítě. Byla jsem hezčí než sestry. Rodiče to moc trápilo. Šlo mi na 15. rok. Jeden mladík se dvořil sestře. Líbila jsem se mu. Řekla jsem to matce. Za 4 dny mě dali do kláštera. Zůstala jsem tam 2 roky. Až do slibu.